Dnes je sobota, 21. ledna, několik minut po půl druhé a my můžeme pomalu vejít do etické knihovny. Dnes nahlédneme do textu starověkého filozofa Xenofona, který se soustředí na manželství. Dovolím si malý teoretický úvod. Sokratův žák atéňan Xenofón žil na přelomu 5. a 4. století před Kristem v posledním období jeho života vznikl jeho spisek hospodář, v němž schrnul své zkušenosti i na život rodinný, i na manželství vůbec. Původně byla žena v homérské společnosti vysoce vážena. Ve Spartě měla dívka stejnou výchovu jako chlapci. V Aténách pak pod vlivem orientálních zvyků ztratili ženy svou rovnoprávnost a žili pouze v ústraní svého domova, bez jakéhokoliv vzdělání. Úlohu vzdělaných společnic přejímali pro muže většinou hetéry. Atenští myslitelé pak hledali cestu k nápravě různými způsoby. Už sám Platón dospěl k názoru, že mezi mužem a ženou není rozdílu ve schopnostech, proto mohou zastávat a vykonávat stejné úkoly, stejná povolání. Xenofon nevěřil v absolutní rovnost mezi mužem a ženou po stránce fyzické a psychické, ale rovnost uznával v oblasti morální a psychologické. Podstatu manželství pak nacházel v přirozeném a nutném doplňování dvou odlišných jedinců a v jejich vzájemné pomoci. Na xenofontovy myšlenky navazoval později Aristoteles ve své etice. Jak si Xenofon představoval výchovu ženy k manželství, o tom píše podrobně ve svém dialogu, nazvaném Hospodář. Je to samozřejmě názor po platný době, ale můžeme si z něho učinit velmi přesný obraz o postavení ženy v tak dávném čase. Hlavním mluvčím byl v Xenofontově dialogu Sokrates. Z překladu Karla Millera připravil Václav Cibula, v režii Jana Tůmy uslyšíme Josefa Somra. Dokázat, že jedni tak zacházejí se svými ženami, že v nich mají pomocnice pro zvelebování svých domácností, druzí zase tak, že jejich ženy domácnostem nejvíce ubližují. Řekni nám popravdě ty sám, vždyť jsme tu všichni přáteli, ukládáš někomu víc důležitých záležitostí než své vlastní ženě? Jistě nikomu. A mluvíš s někým méně než se svou vlastní ženou? Přitom se s ní oženil jako s dívkou velice mladou, která předtím neviděla a neslyšela téměř nic. Bylo by tedy mnohem podivnější, kdyby uměla něco z toho, co má říkat a dělat, než kdyby v tom chybovala. Já se domnívám, že každá žena, která je dobrou družkou v domácnosti, přispívá k jejímu zdaru stejně jako muž. Prací mužovou se většina statků sice dostává do domu, ale hospodaření ženy zase má největší vliv na výdaje. Hospodaří-li žena dobře, domácnost prospívá. Hospodaří-li špatně, upadá. Hovořil jsem o těchto věcech s Atchéňanem Ischomachem a zeptal jsem se ho. Ischomachu, Rád bych se od tebe dověděl, zda si svychoval svou manželku sám, aby byla taková, jaká má dobrá žena být, nebo ti její otec a matka svěřili už znalou řízení záležitostí, které přísluší hospodyni. Na to on mi odpověděl. Co asi mohla Sokrate umět v době, kdy jsem ji dostal za ženu? Vždyť se za mne provdala v necelých patnácti letech a předtím žila pod pečlivým dohledem tak, aby co nejméně viděla, co nejméně slyšela a také se co nejméně sama od sebe vyptávala. Na to já jsem řekl, Ischomachu vypravuj mi prosím, čemu si ji sám začal učit nejdříve protože já rád dám přednost tomu, když vypravuješ o těchto věcech, než kdybys mi líčil nejzajímavější tělocvičný nebo jízdní závod. Začal tedy vyprávět. Sokrate, když si má žena na mne už zvykla a sama od sebe začínala se mnou rozmlouvat, zeptal jsem se jí jednou, ženo, Jestli pak si už poznala, proč jsem si tě vzal a proč mi tě dali tvoji rodiče. I tobě je přece zřejmé, že jsem nebyl na rozpacích, s kým jiným bych sdílel své lože. Uvažoval jsem tedy já sám o sobě a tvoji rodiče o tobě, koho bychom si vzali za nejlepšího druha v domácnosti a pro výchovu dětí. Já jsem si vyvolil tebe a tvoji rodiče z těch, kteří přicházeli v úvahu mne. A dáli Bůh, že se nám narodí děti, budeme se vždy společně radit, jak je vychovat co nejlépe. Vždyť i to je teď naším společným zájmem, abychom v nich získali co nejlepší oporu a pomoc ve stáří. Nyní tedy máme svou společnou domácnost. Proto já vše, co mám, vkládám teď do společného majetku, podobně jako ty jsi k společnému užívání všechno, co si přinesla. Není třeba počítat, kdo z nás obou přispěl větším množstvím majetku, ale je nutno dobře vědět, že cenějším podílem k manželství přispěje ten, kdo z nás obou bude spolehlivějším druhem. Na to Sokrate řekla má žena. V jaké práci bych ti mohla pomoci? Vždyť všechno spočívá na tobě. Mým úkolem je, jak řekla moje matka, jen být rozumná. Tak tomu jistě je, ženo, řekl jsem. A právě povinností rozumného muže a rozumné ženy je, Jednat tak, aby jejich domácnost byla v co nejlepším stavu a zvelebovala se řádným a spravedlivým způsobem. Zdá se mi, že bohové pozralé úvaze spojili dvojici, které říkáme žena a muž, hlavně proto, aby si ve vzájemném společenství co nejvíce pomáhali. Lidé nežijí jako stádo pod širým nebem, ale potřebují přístřeší. A chtějí-li mít, co by pod střechu snášeli, potřebují člověka, který by vykonával práce pod širým nebem. Jakmile se úroda sklidí, je zase zapotřebí člověka, který by úrodu uložil a ošetřoval. Přístřeší je třeba i pro péči o novorzeněta, pro přípravu pokrmu a pro zhotovování oděvů. A poněvadž obojí, domácí práce i práce mimo dům, si vyžadují jak vlastní činnosti, tak jejího řízení, myslím si, že Bůh přizpůsobil ženinu povahu k pracem domácím a mužovu k práci mimo dům. Přizpůsobil totiž tělo a duši mužovu tak, aby spíše uměla snášet mráz, Horko, dlouhé cesty a válečná tažení. A proto mu přidělil práce mimo dům. Ženě však dal tělo, které se méně hodí k takovým námahám, a proto jí přidělil práci uvnitř domu. A když ženě přidělil a vnukl péči okojence, naučil ji i více milovat nemluvňata, než to dovedou muži. Protože však oba mají dávat i brát, Dal jim stejný díl paměti i píle a oběma dal stejnou schopnost zdrženlivosti, je jí zapotřebí. A tomu z nich, který je lepší, ať je to muž či žena, dal možnost získat větší díl této přednosti. Poněvadž tedy povaha jich obou není uspůsobena k těmže úkolům, proto se i navzájem více potřebují a dvojice se stala sobě užitečnější tím, že druhý vždy dovede to, co prvému schází. Musíme tedy vědět, ženo, co nám Bůh přisoudil a snažit se, abychom co nejlépe zastávali úkol, který nám svěřil. To schvaluje i zákon, který spojuje muže a ženu. Bůh jim oběma společně svěřil výchovu dětí. Zákon je zasčiní společnými správci domácnosti. A zákon potvrzuje, že správné pro každého je to, v čem mu Bůh dal větší schopnost. Kdykoliv někdo jedná proti přírodě, bohům to neujde a vynik se dočká trestu, ať už zanedbává svůj úkol nebo vykonává práci ženinu. Myslím, že i včelí královna vykonává právě takovou práci, kterou jí Bůh přidělil. Přijímá, co přinášejí do úlu a ukládá to pro případnou pozdější potřebu a stará se o potomstvo a jeho výchovu. Když je potomstvo vychováno a mladé včely se stanou platnými pracovnicemi, vyvádí je s některou královnou mladého roje. Nemyslíš si snad, ženo? že právě pro tuto prozíravou péči se včely v úlu chovají ke své královně tak, že kdykoliv ona opouští úl, žádná z nich nepomýšlí na to, aby v úlu zůstala, ale všechny jí horlivě následují. Na to mi žena odpověděla. Opravdu bych se divila, kdyby úkoly vůdce patřili spíš mně než tobě. Moje horlivá péče a zpráva domu by musela vypadat směšně, kdyby ty ses nepostaral o to, aby vůbec něco zvenku bylo domů přinášeno. A já jsem na to řekl. Ale jistě za můj příspěvek by vypadal směšně, kdyby tu nebyl někdo, kdo by ho rozumně ukládal. Nevíš, jak lidé litují dcer dansových, o kterých se vypráví, že čerpají vodu do provrtaných nádob a tak se neustále marně namáhají. Ale budou tu i práce, které ti budou milé. Například když naučíš dívku neznalou předení příst a ona pak bude mít pro tebe dvojnásobnou cenu. Nebo takové, které neumí hospodařit a obsluhovat, si jistě budeš velmi vážit, až z ní učiníš dobrou hospodyně. A ze všeho ti bude nejpříjemnější, až se ukážeš být lepší, než jsem já sám, a učiníš i mne samotného svým služebníkem. Pak se nebudeš muset obávat, že s postupujícím věkem pozbudeš v domě vážnosti. A budeš moci věřit, že čím budeš lepší družkou mně i dětem, lepší ochránkyní domácnosti, tím budeš v domě i váženější. Dobroty a řádnosti totiž lidem nepřibývá spolu s krásou, ale s dobrými vlastnostmi pro život. Tak nějak jsem s ní Sokrate poprvé rozmlouval. Jednou později jsem jí uviděl, jak si do tváře vetřela množství běloby, aby se zdála ještě bělejší, než je ve skutečnosti, nalíčila se červeným líčidlem, aby vypadala růžovější, než opravdu byla. Také měla střevíce s vysokými podpatky, aby vypadala větší, než jaká je od přírody. Tehdy jsem jí řekl, řekni mi, ženo, v jakém případě bys mne považovala za společníka majetku lásky hodnějšího, kdybych ti ukazoval pouhou skutečnost, nebo kdybych se pokoušel tě podvádět a tvrdil, že mám víc, než odpovídá pravdě a ukazoval ti nepravé stříbro a pozlacené řetízky a tvrdil, že vybledlá purpurová roucha jsou pravá. Tu mi ona skočila do řeči, buď prosím tě už sticha a jen ať se mi nikdy takový nestaneš. Vždyť kdybys měl někdy být takový, já už bych tě pak nemohla z celého srdce mít ráda. Na to já jsem jí odpověděl. A zdál bych se ti snad lásky hodnějším společníkem v tělesné lásce, kdybych se snažil dávat ti své tělo zdravé a silné, a měl v tvých očích skutečně krásnou barvu, nebo kdybych k tobě přicházel nalíčený červení s očima podmalovanýma pleťovou barvou, stýkal se s tebou, klamajetě a dával ti vidět a dotýkat se líčidla místo mé vlastní kůže. Věz tedy, ženo, že ani já nemám větší požitek z běloby a červeného líčidla, než tvé přirozené barvy. Takové klamy snad mohou mást cizí lidi, kteří by je neprohlédli, ale ti, kteří jsou neustále spolu, musí se nutně někdy přistihnout, pokoušejí-li se navzájem klamat. A žena už příště nikdy nic takového neudělala a snažila se, abych ji vždy viděl čistou a pěkně upravenou. A ptala se mne, co bych jí mohl poradit, aby byla opravdu krásná a ne se taková jenom zdála? Já jsem jí pak radil, aby stále jen trpně neseděla, ale s pomocí bohů, aby se pokoušela, jak se na paní domu sluší, postavit se ke stavu a poučovala služebnictvo o tom, co dovede lépe než oni, ale aby se také snažila přiučit se tomu, co umí hůře. Říkal jsem jí, že při takovém cvičení bude mít i větší chuť k jídlu, bude zdravější a její pleť bude mít pak opravdu lepší barvu. Ty, které stále jen vznešeně vysedávají, sami si způsobují, že je lidé považují za takové, které se jen fintí a klamou. A od té doby Sokrate. Moje žena žije podle mých rad, které jsem jí dával a o kterých jsem ti právě vyprávěl. Etická knihovna Českého rozhlasu Tři Vltava nám dnes přinesla text starověkého filozofa Xenofóna o výchově k manželství. Z překladu Karla Millera připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkoval Josef Somr.